Představ si oceán, starý více než 100 milionů let. Žádní lidé, žádné lodě, jen nekonečná modrá hlubina plná tvorů, které dnes známe jen jako zkameněliny. Mezi nimi žil i jeden z nejúspěšnějších živočichů své doby, amonit. Na první pohled vypadal jako spirálová mušle, ale ve skutečnosti to byl hlavonožec, vzdálený příbuzný dnešních chobotnic. Jeho schránka byla rozdělená na komůrky, které si postupně přidával, jak rostl. Díky nim se dokázal vznášet ve vodě jako malá živá ponorka. Amonit se pohyboval pomalu, ale jistě. Pomocí malého trychtýře pod tělem vystřikoval vodu a posouval se vpřed. Lovil drobné živočichy, plankton, larvy a malé rybky, které zachytával svými chapadly. Oceán však nebyl bezpečné místo. Jednoho dne se voda kolem něj začala divně vlnit. Hejna rybek se rozprchla a z temnoty se objevil velký predátor. Amonit okamžitě stáhl chapadla a prudce vystříkl vodu, aby unikl. Schoval se mezi kameny na dně, kde jeho spirálová schránka splývala s okolím. Predátor kolem něj proplul a zmizel. Když se moře uklidnilo, Amonit opatrně vyplul zpět. Pokračoval ve svém životě, předával další komorky a plul dál pradávným světem, který už dávno neexistuje. Nakonec jeho schránka klesla na dno a byla zasypaná jemným sedimentem. Během milionů let skameněla. A tak se stalo, že ji jednou najde člověk malý kousek dávného oceánu, který přežil obrovské množství času. A když ji drží v ruce, drží vlastně příběh života, který plaval mořem dávno před dinosaury. Díky, že sleduješ moje videa, nezapomeň mi dát like a follow, a když tu bude 15 000 lajků, tak udělám další video, dokument, ale o amonitech. Takže čau.